Tady s kámošem. Zdar. Čau lidi, dneska zkusíme dát několikrát první místo. Tak pojď kámo, zapni hru. Jo, počkej. Tak jdeme. A jdeme hrát první hru lidi. Dáme první místo. Jestli dáme první místo, tak dejte odběr, a jestli nedáme, tak dejte like. A jdem na to. Jdeme na ně lidi, úplně rozdrtíme, jak páreček. Ty nič boxe hodně. Ne, budu ani zabíjet, kámo. No tak tady je strč totální. Který se mi dá dát. Který se nedá porazit. Tak tohle bylo moje nejhorší bravko za Mortise. Ne, tam uteč. Ne, lidi, prosím, ať dají odběr. Takže. Kamoš, jak to nemůže dostřelit? Och, tak. Nedávejte ani ten like, klidně. Ne, dejte like, co meleš. Jo, vždyť se nám to ani moc nepovedlo. No nevá, dáme si jiného bravera. Říká, uviděl, kámo. Tam rozdrdím, že to neviděli. Já jsem za Mortise ultra. GG, vždyť to máš na jedničce. No, a to je jedno, vole. A jo, na jedničce a na 0 pohárkách jsou brawleři mega silní. A v tom GG to je klatura. Jo, to je GG jako GG 6-7. Mortis je lepší než GG. Ty z boxy znič. Kámo, jsem chtěl dát střelu. Kámo, pojďte sem. Tady máme Leona. Zabil jsem ho. Byl to samozřejmě klon. Nebo ne, nebyl. Já jsem myslel, že to byl klon, když neútočil, ale on za náma šel. Kámo, yes! Miničičaj, kam brdu. Díky koutu, kam Brodmír na pomádku rozbije, kámo, box na pomádku. Mám jich 10, kámo, on to seká. Neboj se, já tady teď zabijím netu. Takže to celý v čelu. Kamo, přestaň tam zabít nějaký nuby a pojď mi pomoct tady s gromány. Já nevím, kde jsi. Blízko u tebe. No čau, ti A nemusím. samozřejmě, že tady všechny naklujeme. Borec má 6700 HP. Zase to prokletý číslo 67. Sixem. Můžeš to přestat plíc říkat. Může to prokletý husí číslo. No, tvé husy je. Tvé husa je prokletá. No, to je... A tvé péro je ještě prokletý. Dík. To je ten kód, co ti pomohl. To byl ten kód, co ti pomohl. Hezky. Ne, box. Jak už zápas jsem mu dal. Máme 17, protože byl box v prdy. Easy. Lidi, dejte odběr, protože jsme dali první místo. Dal jsem 8 kg, kam máte jenom 3. Máme 2. Jedno lidi, že jo? No. Oučkem, dej. Ne. Samozřejmě nějaká uchylárna. Super skin na netu. To je borec. Kam to je úplná hovadina. Kdo by to chtěl, kámo? Asi kdo? Já ne. Nikdo. Teď se dívejte na můj krásný pen. Epic. Úplně Že vypadá, hovno. že je úplně k hovnu. No. Vůbec se vám nelíbí, že ano. Jako děčky, pindičky. Kamo, pojďte se podívat, co mám. Tohle určitě nemá Ekuba. No to mám na tým druhým účtu. Logika. Tak tohle ale fakticky nemáš. Na 100 pro. Jo, mám teď drobu. Ne, jakože. Tady No, tohle. okay. Edgara na prestiži s legendárním. Ty jo, mám taky, kámo. Na druhém účtu ale mám Angelic Edgara.
No ale tuhle bibinu totálně nemáš. Ne. Víš, co na 100 pro nemáš? No. Na 100 pro nemáš. Tohle nemáš na 100 pro. Tak víš, co mám? Já mám tenhle skin. Já mám ten modrý zase. Já mám tenhle skin. Tenhle skin. Tenhle skin. A tenhle skin. A tenhle skin. Můžu to přestat tak dva. Záraže, žamaži. Žamaži. Tak pojď dát ready. Ty jsi fakt nechal Edgara. Edgar je k hovnu. Ty jsi kovnu. Já vím, že jsem ho dal na prestiži, ale to byly tam časy, když ještě prestiže neexistovaly. Jo, ty. Nič boxy, kámo. Držu, jak se taky zabíjet. Ok. Ale nebudu si stěžovat, že máš málo killů. Moje práce je killovat a tvoje práce je mě posilovat. Ne. A moje práce je hlavně umírat. Však to je buněk hajzu, když nemáš ani jeden, kam a už ho zabiješ. Pojď sem, ty blbá, vole. Nejdi po ní. Až budeš mít útku. Edgar jenom avkuje. Nechoď po ní. Teď po ní můžeš skočit. A já na ní mezi tím celý... Ne, do hajzu. Neboj se. No, kámo, super. Jo, je to super. Že jsme ji zabili. A ona se spavla. Teammatea. Konečně jsme ji mohli mít mrtvou. Ale ona se nám určitě spavne zpět. Ne, tak to nedáš. Jo, nedám. No, hraješ za Edgar. Tady jsem, ty blbko jedna. Edgar prostě jenom avkuje a čeká, až máš útku. Jo. No přesně takhle jsem to myslel. Jinak bys někoho neplnul. Teď tě zabiju. What the everybody? Kill. Tak, hypercharge. Easy. Ne. Ne, odskočit. Ty fakt na tu Emzinu dáš. Ty jsi kokos. Ne, nechoď tam. To jsi neměl dělat. Ale jo, pojď. Teď mě spavneš. Ukáž, já se na ní nachystám všechno. Zabil jsem mě. Ani jsem nestihl dát útku. Mám víc. A ty jsi 3krát umřel, co? Já jsem nevěděl, že jsi 3krát umřel. Já jsem myslel, že jsi umřel jenom jednou. Ne, kamo, 3krát. A. Tohle bylo fakt hrozný. Kamo? No, úplný hovno. Prejďonka, která mě úplně... A teďka mi tam padne, kamo, legendary, ne? Kamo, jenom... Ale super je taky dobrá. Nebudu se Co jsi to řekl? Kamo, proč tě v telefonu mlázkáš do hlavy? Teď to nedáš. Kamo, dej radši ready, jo. Čuchej. Takže se podívej. A co? Že se posral? Aha. To mě bolí hlava, jak jsem to umrdl.
Kámo. Dáme trio, chtěl jsi ho hrát. Přece když... To je tak těžký dát red. Kámo, už toho necháme, jo. Máme teďko čujovat 2 hodiny, kámo. A drží ho hubu. Jo, nice. Už tam je 12 týmů. Nevadí, že hrajeme trio. S nějakým negrem. Tak to je totální negr. On je mega dobrý. Jo, kámo, tak co miluješ, jako? A co máš ty? Že tady nejvíc. Však má 3 prestiž. Však má 3. A ty máš jenom nějaký diamantový úkoly. Kdo hrál úkoly. Ty nažukaví, vole, smrad. Jako, taky mám diamantový, ale... Jo, kámo, ale ne. On má... Do hajzu. A jak to? Kámo, vole. Pičo. On je mega dobrý. Pojď, kámo. Pojď. Kámo, on je dobrý. On je dobrý. On ho zabije, kámo, on ho má na... 3, kámo, super. Ready, pojď dál. Dej ready, kámo, on je dobrý. Budem dávat furt ready. Jo, dokud nedáme těch 5 výher. Zatím máme jenom 2. Ne, dokud dáme... Ne, budeme furt hrát dokola, víš, kolik toho pak dostaneme, těch věcí, kámo, to pak do toho obchodu. To pak semka, aby jsme dostali, kámo, mega moc. 10 gemů. Nezahráme si tohle. A tenhle ještě mám, a tenhle. Chceš hrát? Půjdem tuji. Nezahráme se, prosím. Aha, ono, to tady není. Já chci splnit nějaký quest, jo. Takže nedáme rankedy. Jaký se ti líbí nejvíc tenhle, anebo tenhle? Ten poslední asi. Tenhle? Ale hrajeme rankedy, jestli to nevadí. A jo, to bude až po Game Grab. Já to si ze mě srandu. Ale zamoďte si, je to v pohodě, že jo? Jako. On si tam může dosekat. Já jsem dal Cordeliuse, víš, že za něho umím. Já mám na tím druhém účtu v třece všechny bravery. No, proč? A na tím účtu mám 80 braveru. Ten murkák jsme tam ztratil u mytiků. Teď dejte like a odběr, jestli si myslíte, že vyhrajeme. A napište do komentů 3 lepky, pokud si myslíte, že prohrajeme. Ne, kamo. Mně to zrovna za něho nějak nejde. Proč nezval vůbec Cordeliuse? On má jedině dobrou ultinu. Proč všichni bravleři mají tak dobrou ultinu a jsou tak dobří? Jsou to třeba legendary, ale mají jenom, nebo ultra legendary a mají jenom dobrou ultku. Dobrý. Tak to nedáme, napište už tam ty 3 lepky. Už víte, že to prohrajeme. Co když ne, kamoček, máme 2 minuty. No ale oni už vedou 7-0 z posvědčení. Jo. A co když je zabijem? Tak hnedka neplakej. Však si říkal, že jsi dobrý za mordice. Neplakám, neboj. Ale plakáš. Jenom říkám, že to nevyhrajeme. Kámo, tady máte v blbečka. Kámo. To už vyhráli, kámo. Tak vidíš. No. A co když je doženem, kámo? On tady ne... No, a pak, že prohráváme, Filipku. Hlavně, že vyhráváme. No, tak nevyhráváme. 6-7. 6-7. Tak to můžeme říkat. Na to, že je pondělí, aspoň nějaká zábava může být. No teda. Když už máme tu nudu celý den ve škole. Já jsem ho killnul. Mám jich 8. Rychle.
Získal jsem nějaký, kterými jsou úplně... Ale však musí dojít ten limit. Ne, ten, kdo vyhraje. To je ten, kdo má, Super. když mají 10 pohárků, tak už to mají. Yes. Chraňte mě. Těch 15 sekund tady zvládneme. Nemusou zabít. Yes, a pak, že prohrajeme, u nich měli 0 a my 21. Easy. Tak to jsme dali totálně. Jdeme ještě rankery. Rankery jsou docela dobré. Jo. Dvě. A tak najednou mítek. Au. Kámo, teďka najednou legenda. Kamu, ale proč jsem na YouTube nenašel ten tvůj kanál Kokosák? Co tam mluvíš? Nevím. Ale čekám, až dáš ready. Prosím, Brawl Ball neumím. Myslím, že to za Mortis se půjde Brawl Ball. Girada. Dal jsem si kaze. Tak to dáme. Já se omlouvám, že ukazuju prostředníčka, ale Kuba mě dost štve. No a ty štveš mě. Oni mají tránka. Jako, tak to je v zadku. Víš, že tady může mluvit prostě, když jsme na straně. Nedal. Kdo má rád Dauga? Ať dá like. A kdo Nikdo. A kdo má rád Mortise, ať dá odběr. A kdo má rád kaze, ať dá koment. Podle mě tady bude nejvíc komentářů. Ale do těch komentářů musíte dát srdíčko a lepku. Aby jsme věděli, že je to kaze. Jo, pojď Ems. No. Super, kámo. Ta Emska, to radši psyché. Nepomoc. Oni mají tránka, to je v prdele. Oni mají tránka, kámo. Toho blbýho tránka. Mám si ho dát příští kolo. No, já se ho dám. Já na ně mám ale i hypercharge. No mi je jedno. O, konečně, kam to trvalo. Já budu tu Emska. Super, zabil jsem jednoho Barrera. Forgive my intrusion. I mean no harm. Yeah. Přesně když jsem dal hypercharge. Prej hyperčáčkám. Ebor. Kámo, to je rychlý. To bylo rychlý. Jak prasa. Jako, rychlý. Počkej, můžeš mi prosím ukázat tvoje hypercharge skin, jaký máš? Můžeš mi ukázat prosím tvoje hypercharge skin. Hypercharge skin. Je jich mám docela dost. Tak ukážeš mi je. Ne. Proč? Kámo, já jich mám 7 těch věcí. To mě úplně k Dragon ničemu. Crow. Ne, úplně k ničemu. A máš Crowa. To je nubák. Jsi nubák.
A to jsi zas bubák. Jsi debil. Hypnou. Tam padne, kámo, šali. Něco špatného. Jsem říkal. Pom. Však ju mám, kámo. Koukej, tady budou boingy bez tak. Co jsem říkal. Že tady bude legendary. Nepsal jsi tam legendary pod tím dropem? No. Dobrý, tak se tam psalo random. A jo, já jsem se díval na jiný drop, ten bude tam. Kámo, to...